Vážené kolegyně, vážení kolegové, milí diváci, vítám vás u série krátkých videí, které jsou zaměřeny na kybernetickou bezpečnost pro běžné uživatele. Je to série, která je udělaná tak, že si můžete třeba přeskakovat témata, nebo můžete se podívat jenom na to, co vás zajímá, a hlavně můžete to video vždycky třeba přeposlat nějakým kamarádům, známým nebo kolegům, kteří to třeba budou potřebovat. Já vítám Pavla Matějčka, který je expert na kybernetickou bezpečnost a krom toho je to také člověk, který se dlouho zabývá kybernetickou bezpečností ve školství a taky je to otec dvou kluků v pubertě. Takže ty zkušenosti, které bude říkat, má opravdu všestranné a jsou praktické. Pavle, vítej. Zdravím a zdravím i vás. Dobrý den.